Čau Charloto. Ahoj, ahoj. Ale řekneš mi na úvod vůbec, kdo je Charlota? Charlota je takový blázen, který se tady vyskytl před pár lety a snaží se tady věci dělat trošku jinak, trošku neobvykle, možná na lidi až moc. Věcí, které nedokážou psychicky zvládnout, ale sama sebe ještě hledám. Hledám, co mě baví, co chci dělat do budoucna a jsem se na to zvědavá, jak se to vyvine. Takže se pořád nějak vyvíjíš a tohle ještě není finální verze Tohle Charloty. asi není úplně finální verze, asi jako oproti jiným rozhovorům, co byly dřív, tak asi jsem teď hodně jako změněna, ale asi to není finální verze. Já opravdu se snažím být každý den úplně jiná a lidi překvapovat, takže určitě ne. A čím konkrétně se teda živíš? Protože jsem koukal, že děláš třeba spoustu jiných aktivit kromě hudby. Tak nejvíc samozřejmě, ten základ toho všeho jsou koncerty. To jsou opravdu věci, které jakoby mě živí vlastně od 16 let a ty koncerty jsou ta hlavní složka toho příjmu těch peněz. Pak samozřejmě přichází různé zajímavé spolupráce, kde potom jsou samozřejmě i nějaké honoráře, ale ty koncerty vyplňují tu největší část těch peněz, ze kterých já se živím. Teď jsi vlastně ukončila střední školu. Plánuješ vejšku nebo se chceš vyloženě vydat na kariéru raperky, zpěvačky? To bylo hodně jako pro mě těžký se v hlavě sformulovat, co já vlastně chci. Pro mě se poslední 2 roky na střední škole staly hodně nepříjemnýma, bolestnýma jako měsícema, kdy opravdu já do té školy chodit nechtěla a chtěla jsem to mít hodně za sebou. Takže jako myšlenka toho, že bych šla na nějakou další školu, pro mě vyvolávala fakt stisněný pocit a já jsem si chtěla hrozně dát volno. Já jsem se těšila na to, až budu mít ten den, kdy já se můžu probudit kdykoliv já chci a první, co bude, takže budu dělat nějakou hudbu nebo prostě budu dělat cokoliv v tu chvíli já budu chtít a nebudu myslet na to, že mám nějaké povinnosti. Takže, ale zase škola mě vždycky bavila a i mi to šlo. Takže když jsem uvažovala o tom, jestli bych šla na nějakou vysokou školu, tak jsem přemýšlela o oboru psychologie, která mě i na mojí střední jako dost bavila ten předmět. Takže pokud bych si dodělala někde nějakou vysokou školu, tak bych chtěla zkusit tu psychologii, která je sice těžká, ale nemyslím si, že bych na to neměla. Ale momentálně teď určitě se chci věnovat nejvíc té hudbě, která je pro mě důležitá pro to, abych mohla podniknout další kroky do budoucnosti. A jaká jsi byla vlastně studentka? Třeba za kolik jsi odmaturovala? Hele, odmaturovala jsem dost dobře. Měla jsem nějakých 1, 2, 3. Tak, jakože nechtěli mi z jednoho předmětu dát 2, jinak bych měla vyznamenání. Jako jsem byla docela šprt celou i od základky. Jako, ne, že šprt, ale mě to prostě nějak šlo. Já jsem se vždycky sedla do první lavice, poslouchala jsem tu látku a tím pádem jsem se nemusela učit doma a šlo mi to tak nějak jako samovolně, až teda jako ve třetíku přišly takový ty věci, jako že 7 enek a že jsem tam skoro nebyla. Takže spíš to, že jsem neměla doplněný známky, tak jsem pak jakoby doplňovala, ale vždycky jsem to nějakým způsobem dala a i ta maturita, ze které jsem byla strašně vyděšená, nakonec dopadla úplně v pohodě. Dala jsem tomu fakt jako 2 dny, jsem se na to podívala a stačilo to. Takže jsi nebyla rebelka nějaká, protože třeba podle tvý vizáže bych řekl, že jsi úplný přesný opak než šprtka. No, rebelka, já jsem asi největší rebelka byla na základce. Tam jsem jako byla hodně rebelka, ale tím, jak přišla ta profese toho, že dělám tu hudbu a tak jsem se na té střední škole spíš uzavírala do sebe. Byla jsem větší introvert a hodně mi záleželo na tom, abych fakt šla jenom do té školy, tam si to odbyla a šla zase domů, protože ty lidi v té škole se na tebe koukali jak na zvířátko v kleci, jo? Soudili tě podle každého tvýho pohybu, podle každého tvýho oblečení, ve kterém jsi vlastně přišel každý den. A bylo to pro mě hodně stresující situace, kdy vlastně ti lidi soudili podle toho, třeba já nevím, dostala jsem špatnou známku a jako každý přirozený člověk je z toho smutný nebo naštvaný. V tu chvíli tě vidí nějaký člověk a řekne si, no jo, ta Charlota, ta se tváří jako piča nebo takhle. Přitom jakoby se mi v hlavě mohlo stát cokoliv, mohla jsem se špatně provodit, mohlo se mi něco stát doma, v rodině, cokoliv, whatever. A v té škole se to strašně odráželo, jo, protože ty lidi mě měli prostě každý den na tom talíři, každý den mě sledovali a měla jsem tam někdy dost velký takový jako boje, ale takhle, snažila jsem se za každou cenu být pozitivní a nevytvářet problémy a konflikty. Ale když už nějaký konflikt nastal, tak vždycky bohužel jsem byla asi já, která to vždycky ještě víc přepískla, protože se bohužel nenechám nikdy nic líbit ani jakoby v mém životě osobním nebo tak se nenechávám nic líbit, ale jinak se snažím být strašně hodná. Pro tebe ta vizáž asi hodně důležitá, i co se týče muziky. Jak velkou váhu třeba přikládáš tomu, vlastně, jak jsi oblečená a
Jak velkou váhu přikládáš tomu vlastně, co rapuješ? Myslíš, že má větší váhu to tvé oblíkání nebo třeba hudba? Takhle, to je taková hodně těžká otázka, já bych nechtěla jako vyznít jako povrchně, ale ta vizáž je pro mě hodně důležitá v tom, že mě odlišuje od ostatních, ale myslím si, že i ta hudba, kterou dělám, tak mě taky odlišuje. Jakože ten styl, co vlastně děláme teď s klukama v Blackwoodu, ten rap, to, jak se prezentuju vlastně teď v té naší nové věci Blackout, tak je taková moje teď jako póza nebo ta vize toho, jak teď budu tvořit věci do budoucna s klukama. A jak říkám, já se furt vyvíjím a furt ještě nevím, co chci a jsem tak různorodý člověk na tu hudbu, že chci teď do budoucna tvořit různorodý projekty tak, aby každý vždycky si mohl říct, jo, nevím, co čekat od ní, nevím, co ona udělá. Chci si jednou udělat písničku ve stylu Lana Del Rey, pak písničku třeba jakou Avril Lavigne, víš, jako střídat ty styly, zkoušet to, co mě baví, až najdu úplně třeba to pravý ořechový, tak do toho třeba zabřednout, protože jako rap jako takový sice asi není úplně ta moje největší jako srdcovka, ale momentálně pro mě je to teď ta cesta, kterou já se chci prostě vydávat a třeba za rok to bude zase jinak. Jo, já prostě takovýhle věci neřeším, já prostě je další den a já ho prostě nějakým způsobem strávím a jako já prostě neplánuju, nechávám věci prostě plynout a myslím si, že to je dobře, že moc nepřemýšlím jako nad věcema, jako abych jako plánovala nebo tak, prostě to nechám, jak to přijde a nechám to tak. Myslíš si, že máš u nás nebo na Slovensku nějakou konkurenci třeba co se týče toho oblíkání zrovna nebo co se týče hudby, kterou produkuješ? Já na tuhle otázku už jsem, myslím, jednou odpovídala v jednom rozhovoru a strašně jsem dostala jako za to bídu, že jsem namyšlená, že jsem řekla, že nemám. Tak to ale myslím si, že jako kdybych řekla, že mám, tak že bych jako lhala. Já si opravdu myslím, že v této době tím, jak se oblíkám, jakou mám vizáž, tak se snažím právě mladým slečnám, dívkám vyjádřit to, aby se nebáli dělat to, co je baví, aby se nebáli experimentovat v módě a i když prostě právě přesně lidi je za to budou odsuzovat nebo budou mít nějaký keci, tak aby se toho nebáli, protože si myslím, že když člověk je spokojený sám se sebou vnitřně, tak nemá potřebu negativně komentovat svoje jako okolí. Takže já si myslím, že jak na české scéně, tak na slovenské scéně je spoustu krásných žen, který mají nějaký svůj určitý zajímavý styl, ale nikdo nemá takovej ten vesmírný unicorn, prostě Jana Kratochvílová styl prostě, jo. Což si zase myslím, že je právě to super, to ojedinělý, že vždycky se objevím na nějaké akci a lidi čekají, tyjo, jak Charlotte přijde oblečená tohle, to mi přijde strašně fajn někoho v tomhle tomu jako inspirovat a ukazovat mu, že to jde i jinak prostě. Naopak čerpáš od někoho inspiraci, co se týče toho oblíkání? Samozřejmě čerpám inspiraci jak z instagramových profilů z celého světa, od různých slečen a tak a i od interpretek, jako to je to, že mám ráda Miley Cyrus, Nicki Minaj, to je úplně jako známá věc a vůbec se tím netajím, že se nechá člověk něčem inspirovat. Já si myslím, že proto ty lidi tady jsou, aby mohli lidi ostatní inspirovat a přijde mi to strašně fajn. Ale co se týče toho tvýho vývoje, tak třeba před rokem si podle mě neměla skoro žádný kérky. Jak často si dáváš nějaký tetování? Já jsem svoji první kérku měla minulý rok v březnu a opravdu za ten rok a něco jsem stihla skoro celý ruce a začala jsem už i nohy. A mě to strašně mě to naplnilo. Jak já to mám prostě od dětství, já mám potetovanou jak maminku, tak tatínka. A já jsem věděla, že prostě jednou tak musím skončit, protože vždycky jsem chtěla mít to, co oni mají a nemohla jsem to mít. A přišla moje první kérka, kterou jsem si nechala právě vytetovat na natáčení společného videoklipu s Blackwoodem Chimera. A ještě to bylo tak adrenalinově jako podtrhnutý, že jsme to tetovali na takový nějaký tam paletě v nějakém skladišti, jo. Takže to bylo pro mě takový odvaz, jakože ještě tam všichni byli lidi okolo, takže si říkám, to musím dát prostě. No a od té doby, co vlastně byla jedna kérka, tak to pak prostě to zná každý člověk, který jako v téhle době pokérovaný, že u jedné kérky to nikdy nezůstane.
No a já jsem vlastně začala si to tělo zaplňovat věcma, který mě jak zároveň inspirují, tak zároveň vystihují. A i když spoustu lidí si myslí, že to nemá pro mě význam, nebo že to jsou kraviny, tak pro mě to význam má. A myslím si, že úplně záleží na každém člověku, co se tam dá, je to jenom jeho věc, takže mě vždycky furt jako udivuje furt ty komentáře, jakože proč to tam máš, jak to tam máš a tohle, přijde mi to prostě zbytečný. V téhle době je tolik potetovaných lidí, že si myslím, že by to už nemělo být takovým jako fópa a výstřelkem pro ty lidi, i když teda si mi zdá, že v České republice jako furt jo. Takže prostě ruce mám sestavený z různých komiksových postav, který mají určitě nějaký charakter ve filmu, se kterým se stotožňuju. A na nohy si nechávám dávat interprety, který mě nějakým způsobem oslovují. Máš nějakou top secret kérku, kterou moc neukazuješ, nebo je pro tebe nějakým způsobem srdcová? To už jsem říkala taky v hodně rozhovorech, ty kérky srdcový jsou ty, které odkazují na mý nejbližší lidi, což si myslím, že je klasicky to asi máš jako na rukou, ano, to jsou nejdůležitější, pak tady samozřejmě přítele pod prsem. A kérku, kterou moc neukazuju, tak asi bude na mém přirození nápis Life is porno. Tak to asi jako by moc lidí ještě nevidělo. Nedivím se. Nějaká poslední kérka, kterou teď máš nejnovější? Nejnovější mám tady takovejhle malý mikrofon, kde já jsem měla tady jako volné místo a strašně dlouho jsem vymýšlela, co tam dát, protože takový malý místo je strašně těžké něco vymyslet. A mě to tam strašně štvalo, ta prostě mezera, takže jsem šla, nechala se tam dělat takovýhle mikrofon, který je samozřejmě pro to, co dělám, důležitý. Ale říkala jsi, že na nohou máš své oblíbený interprety, ano. Kdo se mezi ně řadí? Mezi ně řadí, tak je jich hodně, ale co se týče těch vytetovaných na mých nohou, tak je to Lady Gaga, je to Melanie Martinez, ze spodu mám Nicki Minaj a Miley Cyrus. A tady mám odkaz na A$APa Rockyho, Tylera, The Creatora a Yolandis The Antwoord. Takže to jsou takové moje jako srdcovky. A když si vemeš ty lidi jako individua, tak každý je úplně jiný a všichni jsou to takový jakože magoři. Stejně jako si myslím, že já jsem se taky narodila pro to, abych byla prostě trošku jakoby jiná, trošku jako magor. A že Jasný. mi to sedne. Ale ještě bych se vrátil k tomu oblíkání. Máš nějakou oblíbenou značku, kterou ráda nosíš? To je strašně těžké říct, protože já jsem teda začínala dřív na takovém tom stylu hrozně čepice a opravdu ty Jordany a chlapecký styl. A tím, jak jsem se přetransformovala trošku do takového jako mimozemšťana a jednorožce, tak jsem si začala vybírat oblečení takový, který v podstatě nemají žádný brand. Jsou to v podstatě věci ze sekáčů, z internetu, prostě nebrandový. Ale co se mi líbí, tak jsou různý, jako teď třeba značka Killstar nebo Iron Fist. A to jsou takovýhle dvě značky, které mají fakt jako úchylný, zajímavý potisky, originální, který jako jiný obchody nikdy neseženeš. Ale tvoje oblíbené boty jsou asi Jordany, to už si říkala všude. Kolik jich máš? Jo, hodně. Před rokem si říkala kolem 100 párů, že máš tenisek, tak aha. Jak to vzrostlo teďka? Já nevím, no jako já strašně se za to stydím. Já to někdy dávám na Snapchaty. Ale já někdy prostě už se nedokážu v našem bytě hnout a zjistila jsem, že 2 puskáka je opravdu malý pro moji osobnost. Takže asi plánujeme s mým přítelem si pořídit jako něco většího. Protože náš byt se fakt skládá jenom jako vitrína všech bot různých. Ale zase já to tak jakože točím furt, jo, že se někdy i těch jako bot zbavuju nebo jako vyměňuju a takhle, že jako si myslím, že to číslo bude hodně podobný. Jenom ty kousky budou zase jiný. Jasný. Který tenisky byly první, na který jsi sama našetřila? To si pamatuju a byly to DCčka. Já jsem strašně milovala, jak jsem byla jako skejťák ve 13, ve 14, tak jsem milovala prostě DC Etnies, tyhle ty značky. A bylo to v 9. třídě po vysvědčení, kdy jsem dostala peníze za vysvědčení, prostě klasika. A šla jsem do Palátka, myslím. A tam jsem si koupila svoje prostě první DC boty, na kterých jsem byla strašně jako pyšná. A s tím se váže strašně jako vtipná storka, že já jsem potom měla rozlučku s 9.
A byla to strašně mega party, jakože fakt, jo, ani nepamatuju si, kdy jsem takhle zapařila, jakože někde na louce v lese, prostě strašná party u ohně. A já jsem hrozně nechtěla si ty boty zničit. Takže jsem celou tu party tam strávila, že jsem chodila bosa. Takže jsem ráno měla úplně dojebaný nohy a dokonce mě kluci museli na zádech nosit k autobusu. A když se pak dozvěděli, že jsem mě museli nosit k tomu autobusu jenom kvůli tomu, že jsem si nechtěla zašpinit ty moje nové boty, tak na mě byly dost jako nasraný, jo. Takže jako jsem si jako hrozně jako bot si vážím a snažím se mi jako opečovávat, aby furt vypadaly jako fresh a přijde mi to strašně fajn, takže tohle byl takový vtipný jakoby zážitek z mých prvních tenisek. Máš nějaký srdcovky vložně, který bych se nikdy nezbavila? No, asi jo, asi to jsou ty Nike, ty týšči, ty vysoký. To jsou fakt boty, které asi bych si nechala furt, i kdybych je měla mít jenom vystavený. Měla jsem je na focení pro Ele, když byla akce vlastně pro Tennisology, kdy jsem si je vybrala jako svoje nejoblíbenější boty nebo boty, které vystihují moje osobnost tím, že jsou unikátní, tak tyhle ty boty určitě jsou něčím special. To jsou ty nejvyšší, že jo? Jo, to jsou ty obrovský jak na koně boty. Jasný. A který boty byly úplně první, který jsi odnesla z food shopu? Vzpomeneš si na to? Vole! Tyjo, tak to nevím, počkej. No, tak já ti to asi povím. A já jsem začala ve food shopu na Suprách. Nečekaně. Takže Supry jsem si kupovala takový ty vysoký a takhle. A teď, co já tak jako vím zajímavýho, tak já jsem strašně chtěla Supry chiméry, co jako nosil Lil Wayne, že jo? No. Ale bohužel na mě neměly velikost, takže jsem samozřejmě udělala věc, já, která mám fakt pidinou, 36,5, tak jsem si vzala 41, ty chiméry. A měla jsem je prostě doma a nosila jsem je jako někdy třeba na koncert, ale měla jsem prostě takovouhle nohu v těch botech, víš co? Ale jenom proto, že jsem je strašně chtěla, tak si pamatuju teda, no a jako po jakých pár letech, co jsme se teď stěhovali s Lukasem, tak jsem řekla, hele, vyzkoušej si ty boty, možná ti budou, no a samozřejmě nosí je můj přítel teď, no. Takže jako dostali ještě využití. Hele, když máš nejvíc Jordanů, jsou to basketové boty, co ty a sport? Jo, sport já strašně ráda. Jako mě sport prostě obecně nebaví. Mě to i na základce štvalo strašně, to jak člověka nutili do jako týmových sportů a tyhle věci. Já od 16 do 17 jsem jela takový ten fitness life, jakože jsem chodila ty posilky a tohleto. A v poslední době opravdu cvičím ráda, když jsem doma, tak před televizí jako zacvičím a to je jakoby takový veškerý můj sport, protože tím, jak já furt někde lítám, tak jakoby hodně té energie využiju a pak člověk fakt jako je unavený a na to ještě, aby šel jako do posilky, tak vůbec. Ale zrovna jako ty Jordan, když si to zmínil, ten basketbal, tak to byl vlastně fakt jediný sport, který mě jako na té základce nebo na té střední jako bavil a který jsem jakoby rok na základce hrála, protože jsme tam měli kroužek angličtiny a každý pololetí si hrál jiný sport a musel si se ho naučit celý v angličtině. Takže ten basket mě to jakoby bavilo, to byl takový prostě cool sport, prostě drsňácký. Takže ten basket byl fajn, ale jinak já sporty opravdu jako nesnáším úplně, jakože fakt strašně hejt. Fotbal, hokej, tenis, ne, tak to vůbec, jakože úplně, ne. Ale teď bych se vrátil ještě na chvíli k té hudbě. Co ty vůbec a česká scéna rapová nebo vůbec hudební? Kdo tě baví nejvíc, kdo tě nebaví, jaký s nima máš vztahy? Já na lidi na české scéně spíš pohlížím jako přesně na individuální subjekty a spíš jsem se vždycky snažila poznat jako osobně a beru ty lidi tak, jak jako jsou v osobním životě. Že já třeba jakoby nemám nikoho, koho bych jako na české scéně jako poslouchala, i když jako mám jakoby přehled o tom, co se jako kdo co dělá a samozřejmě si to někdy ráda pustím, ale spíš ty lidi se snažím brát spíš takový, jaký jsou jakoby v osobním jakoby lifeu, protože stejně tak jako vím, že spoustu lidí mě neposlouchá, nebaví je moje hudba, tak ale je bavím jako osobnost, jako já Charlotte. Proto se snažím na to pohlížet taky tak, že se snažím ty lidi poznat trošku osobnějc a dělat si mě názor podle toho, jaký jsou, ne podle toho, jak dělají hudbu. To mi přijde jako nesmysl si nedělat názor podle toho. Jako. Jaké je tvoje vysněné místo, kde bys chtěla pořádat koncert? V Česku nebo ve světě klidně?
Jo, já jsem se na tohle jako na místo nikdy neupínala. Já jsem se vždycky upínala na ty lidi, protože lidi dělají tu show takovou, jaká je. Takže jakýkoliv místo, kde by byly lidi, kteří si užívají show, si myslím, že by bylo nejlepší. Tak kde jsi třeba zažila nejlepší show? To se nedá říct, těch show bylo už skoro 300 a těch zážitků je tolik, že opravdu člověk takhle, když se mě zeptáš, tak nedokáže ve chvíli vypíchnout to nejlepší nebo nejhorší. Ale koncert, prostě třeba koncert minulý rok v Rock Café společně s Blackwoodem, prostě final koncert na konci roku, to bylo prostě strašná energie, protože jsem vlastně poprvé v životě hrála věci ze svého EPčka, byla to prostě moje mini show v rámci té naší velké show a strašně jsem si to užila tím, že jsem prezentovala jakoby fakt už věci, které jsou opravdu moje a jde to ze mě a dělám to já sama. Podle svýho. Ale kdyby si měla teďka hned vybrat jednoho člověka z Česka, jednoho ze světa, s kým by si dneska sehrála koncert, kdo by to byl? Tak z jiný země by to bylo určitě jako Miley Cyrus, to 100%, protože to je úplně jako jasný. No a co se týče České republiky, tak já mám docela ráda kluky z AK, Sergeje Barakudu a Pastora. A to jsou takový drsňáčci. Tak si myslím, že by mi to jako sedlo s nimi a asi jako Slovensko by bylo asi jasný jako kontrafakti, jako. Ale asi tyhle ty dvě jména, no, mě teď jako úplně v první chvíli asi napadly. Ale prozradíš nám vyloženě nějaký průser, který se stal během tvýho koncertování nebo během tvý hudební kariéry? Průser ani ne, já dělám průsery furt, takže ono se to nedá ani takhle selektovat. Většinou to je kvůli tomu, že jsem sprostá, že řvu prostě do mikrofonu a potom samozřejmě přijde problém, jakože nám nechtějí zaplatit takovéhle věci, takže jako já jsem takový průserář na tohle, že jak jsem strašně emocionální, spoustu lidí to třeba řekne, no ta se chovala strašně nebo tak, ale já se snažím těm lidem předat ty aktuální emoce takový opravdu bez žádných příkras, bez žádný jako kaše, takový jaký jsou, takže když mě někdo nasere na vystoupení a šáhne mi na zadek, tak se otočím a dám mu prostě pěstí. A když prostě mě někdo podá, nevím, kytku, tak zase se rozbrečím. Prostě opravdu reaguju na věci tak, jak přicházejí a moc nepřemýšlím jako o důsledcích, což samozřejmě je někdy špatně. Ale jak říkám, no, já jsem takovej průserář na entou, ale zase pak všechno dám do pořádku, jakože co jsem schopná to jako dát, jako aby bylo všechno OK. Dokázala bys říct, kam teďka třeba v dalších 5 letech půjde vývoj samotné Charloty? Když jsi říkala, že se furt vyvíjíš, dokážeš si představit, kde budeš za 5 let? Tak to nedokážu říct, já sotva vím, co budu dělat zítra, na to už za 5 let, ale strašně hodně bych teď chtěla zamakat na tom svém projevu a na hudbě. Doteďka vlastně já jsem těm fanouškům vůbec neukázala ještě jako můj rozsah, nebo to, co dokážu, díky tomu, že jsem na to neměla právě ten čas. Takže teď po malých krůčkách prostě postupuju a chci těm lidem odhalovat víc a víc toho, co já dokážu. Super, tak to je pro dnešek asi všechno. Chceš nám ještě něco vzkázat našim divákům? Asi nevím, asi buďte cool, nebuďte, já tyhle ty mota furt nejsem, jakože vždycky jako říct lidem, ať něco dělají, prostě buďte sví a užívejte si život a nebuďte negativní. Tak teď je sezóna festiáků, kde budete mít další koncert, třeba je můžeš pozvat. Tak my jsme byli včera na hip-hop campu a momentálně do konce prázdnin se necháme volný čas na to, aby jsme právě dělali na společném albu. A asi bych vás pozvala potom ke konci roku na velký společný koncert, takže sledujte stránky, sledujte vývoj toho, jak to budeme připravovat. Tak to je asi jediná akce, jako na kterou bych chtěla pozvat. Tak díky moc. Super, já taky děkuju. Jakube, proč jsi tak ledovej? Proč jsi tak ledovej? Nečekaně. Takže super, jsem si kupovala takový ty vysoký a takhle. A teď, co já tak jako vím zajímavýho, tak já jsem strašně chtěla super chiméry, co jako nosil Lil Wayne, že jo? No. Ale bohužel na mě neměly velikost, takže jsem samozřejmě udělala věc, já, která mám fakt pidinou, 36,5, tak jsem si vzala 41, ty chiméry. A měla jsem je prostě doma a nosila jsem je jako někdy třeba na koncert, ale měla jsem prostě takovouhle nohu v těch botech, víš co? Ale jenom proto, že jsem je strašně chtěla, tak si pamatuju teda, no a jako po jakých pár letech, co jsme se teď stěhovali s Lukasem, tak jsem řekla, hele, vyzkoušej si ty boty, možná ti budou, no a samozřejmě nosí je můj přítel teď, no. Takže jako dostali ještě využití.
Ale když máš nejvíc Jordanů, jsou to basketové boty, co ty a sport? Jo, sport já strašně ráda. Jako mě sport prostě obecně nebaví. Mě to i na základce štvalo strašně, to jak člověka nutili do jako týmových sportů a tyhle věci. Já od 16 do 17 jsem jela takový ten fitness life, jako že jsem udělala ty posilky a tohleto. A v poslední době opravdu cvičím ráda, když jsem doma, tak před televizí jako zacvičím a to je jakoby takový veškerý můj sport, protože tím, jak já furt někde lítám, tak jakoby hodně té energie využiju a pak člověk fakt jako je unavený a na to ještě, aby šel jako do posilky, tak vůbec. Ale zrovna jako ty Jordan, když si to zmínil, ten basketbal, tak to byl vlastně fakt jediný sport, který mě jako na té základce nebo na té střední jako bavil a který jsem jakoby rok na základce hrála, protože jsme tam měli kroužek angličtiny a každý pololetí si hrál jiný sport a musel si se ho naučit celý v angličtině. Takže ten basket mě to jakoby bavilo, to byl takový prostě cool sport, prostě drsňácký. Takže ten basket byl fajn, ale jinak já sporty opravdu jako nesnáším úplně, jakože fakt strašně hejt. Fotbal, hokej, tenis, ne, nic tak to vůbec. vůbec, jakože úplně, ne. Ale teď bych se vrátil ještě na chvíli k té hudbě. Co ty vůbec a česká scéna rapová nebo vůbec hudební? Kdo tě baví nejvíc, kdo tě nebaví, jaký s nima máš vztahy? Já na lidi na české scéně spíš pohlížím jako přesně na individuální subjekty a spíš jsem se vždycky snažila poznat jako osobně a beru ty lidi tak, jak jako jsou v osobním životě. Že já třeba jakoby nemám nikoho, koho bych jako na české scéně jako poslouchala, i když jako mám jakoby přehled o tom, co se jako kdo co dělá a samozřejmě si to někdy ráda pustím, ale spíš ty lidi se snažím brát spíš takový, jaký jsou jakoby v osobním jakoby lifeu, protože stejně tak jako vím, že spoustu lidí mě neposlouchá, nebaví je moje hudba, tak ale je bavím jako osobnost, jako já Charlotte. Proto se snažím na to pohlížet taky tak, že se snažím ty lidi poznat trošku osobnějc a dělat se mně názor podle toho, jaký jsou, ne podle toho, jak dělají hudbu. To mi přijde jako nesmysl si nedělat názor podle toho. Jako. Jaké je tvoje vysněné místo, kde bys chtěla pořádat koncert? V Česku nebo ve světě klidně? Já jsem se na tohle jako na místo nikdy neupínala. Já jsem se vždycky upínala na ty lidi, protože lidi dělají tu show takovou, jaká je. Takže jakýkoliv místo, kde by byly lidi, kteří si užívají show, si myslím, že by bylo nejlepší. A kde jsi třeba zažila nejlepší show? To se nedá říct, těch show bylo už skoro 300 a těch zážitků je tolik, že opravdu člověk takhle, když se mě zeptáš, tak nedokáže ve chvíli vypíchnout to nejlepší nebo nejhorší. Ale koncert, prostě třeba koncert minulý rok v Rock Café společně s Blackwoodem, prostě final koncert na konci roku, to bylo prostě strašná energie, protože jsem vlastně poprvé v životě hrála věci ze svého EPčka, byla to prostě moje mini show v rámci té naší velké show a strašně jsem si to užila tím, že jsem prezentovala jakoby fakt už věci, které jsou opravdu moje a jde to ze mě a dělám to já sama. Podle svýho. Třeba já nevím, dostala jsem špatnou známku a jako každý přirozený člověk je z toho smutný nebo naštvaný. V tu chvíli tě vidí nějaký člověk a řekne si, no jo, ta Charlotte, ta se tváří jako piča nebo takhle. Přitom jakoby se mi v hlavě mohlo stát cokoliv, mohla jsem se špatně provodit, mohlo se mi něco stát doma, v rodině, cokoliv, whatever. A v té škole se to strašně odráželo, jo, protože ty lidi mě měli prostě každý den na tom talíři, každý den mě sledovali a měla jsem tam někdy dost velký takový jako boje, ale takhle, snažila jsem se za každou cenu být pozitivní a nevytvářet problémy a konflikty. Ale když už nějaký konflikt nastal, tak vždycky bohužel jsem byla asi já, která to vždycky ještě víc přepískla, protože se bohužel nenechám nikdy nic líbit ani jakoby v mém životě osobním nebo tak se nenechávám nic líbit, ale jinak se snažím být strašně hodná. Pro tebe ta vizáž asi hodně důležitá, i co se týče muziky. Mm-hmm. Jak velkou váhu třeba přikládáš tomu, vlastně, jak jsi oblečená a jak velkou váhu přikládáš tomu, vlastně, co rapuješ? Myslíš, že má větší váhu to tvoje oblíkání nebo třeba hudba? Takhle, to je taková hodně těžká otázka, já bych nechtěla jako vyznít jako povrchně, ale ta vizáž je pro mě hodně důležitá v tom, že mě odlišuje od ostatních. Ale myslím si, že i ta hudba, kterou dělám, tak mě taky odlišuje. Jakože ten styl, co vlastně dělám teď s klukama v Blackwoodu, ten rap, to, jak se prezentuju vlastně teď v té naší nové věci, Blackout, tak je taková moje teď jako póza nebo ta vize toho, jak teď budu tvořit věci.
do budoucna s klukama. A jak říkám, já se furt vyvíjím a furt ještě nevím, co chci a jsem tak různorodý člověk na tu hudbu, že chci teď do budoucna tvořit různorodý projekty tak, aby každý vždycky si mohl říct, jo, nevím, co čekat od ní, nevím, co ona udělá. Chci si jednou udělat písničku ve stylu Lana Del Rey, pak písničku třeba jako Avril Lavigne, víš, jako střídat ty styly, zkoušet to, co mě baví, až najdu úplně třeba to pravý ořechový, tak do toho třeba zabřednout, protože jako rap jako takový sice asi není úplně ta moje největší jako srdcovka, ale momentálně pro mě je to teď ta cesta, kterou já se chci prostě vydávat a třeba za rok to bude zase jinak. Jo, já prostě takovýhle věci neřeším, já prostě je další den a já ho prostě nějakým způsobem strávím a jako já prostě neplánuju, nechávám věci prostě plynout a myslím si, že to je dobře, že moc nepřemýšlím jako nad věcema, jako abych jako plánovala nebo tak, prostě to nechám, jak to přijde a nechám to tak. Myslíš si, že máš u nás nebo na Slovensku nějakou konkurenci třeba co se týče toho oblíkání zrovna nebo co se týče hudby, kterou produkuješ? Já na tuhle otázku už jsem, myslím, jednou odpovídala v jednom rozhovoru a strašně jsem dostala jako za to bídu, že jsem namyšlená, že jsem řekla, že nemám. Tak to ale myslím si, že jako kdybych řekla, že mám, tak že bych jako lhala. Já si opravdu myslím, že v téhle době tím, jak se oblíkám, jakou mám vizáž, tak se snažím právě mladým slečnám, dívkám vyjádřit to, aby se nebáli dělat to, co je baví, aby se nebáli experimentovat v módě a i když prostě právě přesně lidi je za to budou odsuzovat nebo budou mít nějaký keci, tak aby se toho nebáli, protože si myslím, že když člověk je spokojený sám se sebou vnitřně, tak nemá potřebu negativně komentovat svoje jako okolí. Takže já si myslím, že jak na české scéně, tak na slovenské scéně je spoustu krásných žen, který mají nějaký svůj určitý zajímavý styl, ale nikdo nemá takovej ten vesmírný unicorn, prostě Jana Kratochvílová styl prostě, jo. Což si zase myslím, že je právě to super, to ojedinělý, že vždycky se objevím na nějaké akci a lidi, bych byla prostě trošku jakoby jiná, trošku jako magor. A že mi to sedne. Ale ještě bych se vrátil k tomu oblíkání. Máš nějakou oblíbenou značku, kterou ráda nosíš? To je strašně těžké říct, protože já jsem teda začínala dřív na takovém tom stylu hrozně čepice a opravdu ty Jordany a chlapecký styl. A tím, jak jsem se přetransformovala trošku do takového jako mimozemšťana a jednorožce, tak jsem si začala vybírat oblečení takový, který v podstatě nemají žádný brand. Jsou to v podstatě věci ze sekáčů, z internetu, prostě nebrandový. Ale co se mi líbí, tak jsou různý, jako teď třeba značka Killstar nebo Iron Fist. A to jsou takovýhle dvě značky, které mají fakt jako úchylný, zajímavý potisky, originální, který jako jiný obchody nikde neseženeš. Jako. Ale tvoje oblíbené boty jsou asi Jordany, to už si říkala všude. Kolik jich máš? Jo, hodně. Před rokem si říkala kolem 100 párů, že máš tenisek, tak aha. Jak to vzrostlo teďka? Já nevím, no jako já strašně se za to stydím. Já to někdy dávám na Snapchaty, ale já někdy prostě už se nedokážu v našem bytě hnout a zjistila jsem, že 2+ KK je opravdu malý pro moji osobnost. Takže asi plánujeme s mým přítelem si pořídit jako něco většího. Protože náš byt se fakt skládá jenom jako vitrína všech bot různých. Ale zase já to tak jakože točím furt, jo, že se někdy i těch jako bot zbavuju nebo jako vyměňuju a takhle, že jako si myslím, že to číslo bude hodně podobný. Jenom ty kousky budou zase jiný. Jasný. Který tenisky byly první, na který jsi sama našetřila? To si pamatuju a byly to DCčka. Já jsem strašně milovala, jak jsem byla jako skejťák ve 13 a 14, tak jsem milovala prostě DC Etnies, tyhle ty značky. A bylo to v 9. třídě po vysvědčení, kdy jsem dostala peníze za vysvědčení, prostě klasika. A šla jsem do Palátka, myslím. A tam jsem si koupila svoje prostě první DC boty, na kterých jsem byla strašně jako pyšná. A s tím se váže strašně jako vtipná storka, že já jsem potom měla rozlučku s 9.
A byla to strašně mega party, jakože fakt, jo, ani nepamatuju si, kdy jsem takhle zapařila, jakože někde na louce v lese, prostě strašná party u ohně. A já jsem hrozně nechtěla si ty boty zničit. Takže jsem celou tu party tam strávila, že jsem chodila bosa. Takže jsem ráno měla úplně dojebaný nohy a dokonce mě kluci museli na zádech nosit k autobusu. A když se pak dozvěděli, že jsem mě museli nosit k tomu autobusu jenom kvůli tomu, že jsem si nechtěla zašpinit ty moje nové boty, tak na mě byly dost jako nasraný, jo. Takže jako jsem si jako hrozně jako bot si vážím a snažím se mi jako opečovávat, aby furt vypadaly jako fresh a přijde mi to strašně fajn, takže tohle byl takový vtipný jakoby zážitek z mých prvních tenisek. Máš nějaký srdcovky vložně, který bych se nikdy nezbavila? No, asi jo, asi to jsou ty Nike, ty týsči, ty vysoký. To jsou fakt boty, které asi bych si nechala furt, i kdybych je měla mít jenom vystavený. Měla jsem je na focení pro Ele, když byla akce vlastně pro Tennis College, kdy jsem si je vybrala jako svoje nejoblíbenější boty nebo boty, které vystihují moje osobnost tím, že jsou unikátní, tak tyhle ty boty určitě jsou něčím special. To jsou ty nejvyšší, že jo? Jo, to jsou ty obrovský jak na koně boty. Jasný. A který boty byly úplně první, který jsi odnesla z food shopu? Vzpomeneš si na to? Ty vole! Tyjo, tak to nevím, počkej. No, tak já ti to asi povím. A já jsem začala ve food shopu na Suprách. Čau Charloto. Ahoj, ahoj. Ale řekneš mi na úvod vůbec, kdo je Charlotta? Charlotta je takový blázen, který se tady vyskytl před pár lety a snaží se tady věci dělat trošku jinak, trošku neobvykle, možná na lidi až moc. Věcí, které nedokážou psychicky zvládnout, ale sama sebe ještě hledám. Hledám, co mě baví, co chci dělat do budoucna a jsem se na to zvědavá, jak se to vyvine. Takže se pořád nějak vyvíjíš a tohle ještě není finální verze Tohle Charlotte. asi není úplně finální verze, asi jako oproti jiným rozhovorům, co byly dřív, tak asi jsem teď hodně jako změněna, ale asi to není finální verze. Já opravdu se snažím být každý den úplně jiná a lidi překvapovat, takže určitě ne. A čím konkrétně se teda živíš? Protože jsem koukal, že děláš třeba spoustu jiných aktivit kromě hudby. Tak nejvíc samozřejmě, ten základ toho všeho jsou koncerty. To jsou opravdu věci, které jakoby mě živí vlastně od 16 let. A ty koncerty jsou ta hlavní složka toho příjmu těch peněz. Pak samozřejmě přichází různé zajímavé spolupráce, kde potom jsou samozřejmě i nějaké honoráře, ale ty koncerty vyplňují tu největší část těch peněz, ze kterých já se živím. Teď jsi vlastně ukončila střední školu. Plánuješ vejšku nebo se chceš vyloženě vydat na kariéru raperky, zpěvačky? To bylo hodně jako pro mě těžký se v hlavě sformulovat, co já vlastně chci. Pro mě se poslední 2 roky na střední škole staly hodně nepříjemnýma, bolestnýma jako měsícema, kdy opravdu já do té školy chodit nechtěla a chtěla jsem to mít hodně za sebou. Takže jako myšlenka toho, že bych šla na nějakou další školu, pro mě vyvolávala fakt stisněný pocit a já jsem si chtěla hrozně dát volno. Já jsem se těšila na to, až budu mít ten den, kdy já se můžu probudit kdykoliv já chci a první, co bude, takže budu dělat nějakou hudbu nebo prostě budu dělat cokoliv v tu chvíli já budu chtít a nebudu myslet na to, že mám nějaké povinnosti. Takže, ale zase škola mě vždycky bavila a i mi to šlo. Takže když jsem uvažovala o tom, jestli bych šla na nějakou vysokou školu, tak jsem přemýšlela o oboru psychologie, která mě i na mojí střední jako dost bavila ten předmět. Takže pokud bych si dodělala někde nějakou vysokou školu, tak bych chtěla zkusit tu psychologii, která je sice těžká, ale nemyslím si, že bych na to neměla. Ale momentálně teď určitě se chci věnovat nejvíc té hudbě, která je pro mě důležitá pro to, abych mohla podniknout další kroky do budoucnosti. A jaká jsi byla vlastně studentka? Třeba za kolik jsi odmaturovala? Hele, odmaturovala jsem dost dobře. Měla jsem nějakých 1, 2, 3. Tak, jakože nechtěli mi z jednoho předmětu dát 2, jinak bych měla vyznamenání. Jako jsem byla docela šprt celou i od základky. Jako, ne, že šprt, ale mě to prostě nějak šlo. Já jsem se vždycky sedla do první lavice, poslouchala jsem tu látku a tím pádem jsem se nemusela učit doma a šlo mi to tak nějak jako samovolně, až teda jako ve třetíku přišly takový ty věci, jako že 7 enek a že se tam skoro nebyla. Takže spíš to, že jsem neměla doplněný známky, tak jsem pak jakoby doplňovala, ale vždycky jsem to nějakým způsobem dala a i ta maturita, ze které jsem byla strašně vyděšená, nakonec dopadla úplně v pohodě. Dala jsem tomu fakt jako 2 dny, jsem se na to podívala a stačilo to.
Takže jsi nebyla rebelka nějaká, protože třeba podle tvý vizáže bych řekl, že jsi úplný přesný opak než Frtka. No, rebelka, já jsem asi největší rebelka byla na základce. Tam jsem jako byla hodně rebelka, ale tím, jak přišla ta profese toho, že dělám tu hudbu a tak jsem se na té střední škole spíš uzavírala do sebe. Byla jsem větší introvert a hodně mi záleželo na tom, abych fakt šla jenom do té školy, tam si to odbyla a šla zase domů, protože ty lidi v té škole se na tebe koukali jak na zvířátko v kleci, jo? Soudili tě podle každého tvýho pohybu, podle každého tvýho oblečení, ve kterém jsi vlastně přišel každý den. A bylo to pro mě hodně stresující situace, kdy vlastně ti lidi soudili podle toho, čekají, tyjo, jak Charlotte přijde oblečená, tohle, to mi přijde strašně fajn někoho v tomhle tom jako inspirovat a ukazovat mu, že to jde i jinak prostě. Naopak čerpáš od někoho inspiraci, co se týče toho oblíkání? Samozřejmě čerpám inspiraci jak z instagramových profilů ze celého světa, od různých slečen a tak a i od interpretek, jako to je to, že mám ráda Miley Cyrus, Nicki Minaj, to je úplně jako známá věc a vůbec se tím netajím, že se nechá člověk něčem inspirovat. Já si myslím, že proto ty lidi tady jsou, aby mohli lidi ostatní inspirovat a přijde mi to strašně fajn. Ale co se týče toho tvýho vývoje, tak třeba před rokem si podle mě neměla skoro žádný kérky. Jak často si dáváš nějaký tetování? Já jsem svoji první kérku měla minulý rok v březnu a opravdu za ten rok a něco jsem stihla skoro celý ruce a začala jsem už i nohy. A mě to strašně mě to naplnilo. Jak já to mám prostě od dětství, já mám potetovanou jak maminku, tak tatínka. A já jsem věděla, že prostě jednou tak musím skončit, protože vždycky jsem chtěla mít to, co oni mají a nemohla jsem to mít. A přišla moje první kérka, kterou jsem si nechala právě vytetovat na natáčení společného videoklipu s Blackwoodem Chimera. A ještě to bylo tak adrenalinově jako podtrhnutý, že jsme to tetovali na takový nějaký tam paletě v nějakém skladišti, jo. Takže to bylo pro mě takový odvaz, jakože ještě tam všichni byli lidi okolo, takže si říkám, to musím dát prostě. No a od té doby, co vlastně byla jedna kérka, tak to pak prostě to zná každý člověk, který jako v téhle době pokérovaný, že u jedné kérky to nikdy nezůstane. No a já jsem vlastně začala si to tělo zaplňovat věcma, který mě jak zároveň inspirují, tak zároveň vystihují. A i když spoustu lidí si myslí, že to nemá pro mě význam, nebo že to jsou kraviny, tak pro mě to význam má. A myslím si, že úplně záleží na každém člověku, co se tam dá, je to jenom jeho věc, takže mě vždycky furt jako udivuje furt ty komentáře, jakože proč to tam máš, jak to tam máš a tohle, přijde mi to prostě zbytečný. V téhle době je tolik potetovaných lidí, že si myslím, že by to už nemělo být takovým jako fópa a výstřelkem pro ty lidi, i když teda se mi zdá, že v České republice jako furt jo. Takže prostě ruce mám sestavený z různých komiksových postav, který mají určitě nějaký charakter ve filmu, se kterým se ztotožňuju. A na nohy si nechávám dávat interprety, který mě nějakým způsobem oslovují. Máš nějakou top secret kérku, kterou moc neukazuješ, nebo je pro tebe nějakým způsobem srdcová? To už jsem říkala taky v hodně rozhovorech, ty kérky srdcový jsou ty, které odkazují na mý nejbližší lidi, což si myslím, že je klasicky to asi máš jako na rukou, ano, to jsou nejdůležitější, pak tady samozřejmě přítele pod prsem. A kérku, kterou moc neukazuju, tak asi bude na mém přirození nápis Life is porno. Tak to asi jako by moc lidí ještě nevidělo. Nedivím se. Nějaká poslední kérka, kterou teď máš nejnovější? Nejnovější mám tady takovejhle malý mikrofon, kde já jsem měla tady jako volné místo a strašně dlouho jsem vymýšlela, co tam dát, protože takový malý místo je strašně těžké něco vymyslet a mě to tam strašně štvalo, ta prostě mezera, takže jsem šla, nechala se tam dělat takovýhle mikrofon, který je samozřejmě pro to, co dělám, důležitý. Ale říkala jsi, že na nohou máš své oblíbené interprety, kdo se mezi ně řadí? Mezi ně řadí, tak je jich hodně, ale co se týče těch vytetovaných na mých nohou, tak je to Lady Gaga, je to Melanie Martinez, ze spodu mám Nicki Minaj a Miley Cyrus. A tady mám odkaz na A$APa Rockyho, Tylera D. Creatora a Yolandis D. Antwoord. Takže to jsou takové moje jako srdcovky. A když si vemeš ty lidi jako individua, tak každý je úplně jiný a všichni jsou to takový jakože magoři. Stejně jako si myslím, že já jsem se taky narodila pro to,